Myslím si, že se dneska v Královicích hrál velmi dobrý zápas, vyrovnaný zápas. Věděli jsme, že Třeboradice nemají na jaře úplně nejlepší výsledky, ale od to se dalo víc čekat, že budou zorganizovaný, že budou důrazný, a myslím si, že se to v tom zápase naprosto potvrdilo. Ten vývoj zápasu, myslím si, že nahrál hodně Třeboradicím, že se dostali do vedení, dali nám gól po krásné akci Viktorína, který prošel, to by se asi stát nemělo, asi 30 metrů s míčem skrz prostředek hřiště a krásnou průnikovou přihrávkou na Junka. Ten to trochu ze štěstím potom vyřešil, takže jsme se dostali do stavu, kdy jsme prohrávali, a myslím si, že jsme to ale uchopili za dobrý konec. Pak jsme z toho zápasu, myslím, měli trochu víc převahu, měli jsme i víc šancí, byli jsme nebezpečnější než soupeř. Ale bohužel jsme ty největší šance, dvě v první půli, nevyužili. A jak to tak bývá, prostě tak ten to mužstvo, který vede, tak trošičku zaleze, spolíhali hodně na rychlý protiútoky ve druhé půli. Myslím si, že ve druhé půli jsme byli lepším týmem, že jsme opravdu soupeře zatlačili. Úplně vyložený šance si myslím, že jsme si nevytvořili, byly tam hodně závary, soupeř měl velmi dobrýho brankaře, jistýho, a i ta obrana byla celkem srovnaná, takže z tohoto pohledu gól na závěru zápasu je perfektní, protože jsme samozřejmě udrželi Třeboradice za sebou a to jsme chtěli. Utkání to bylo kvalitní dneska, Třeboradice ukázalo, že mají svoji sílu, mají technické mužstvo, který si myslím, že bude porážet většinu soupeřů v tom přeboru, a my jsme vyrovnali vlastně v 90. minutě a jsme za to strašně rádi, protože bod bereme dneska. Spokojenost s výkonem dneska si myslím, že to bylo velmi dobrý od nás, a navíc jsme jako ten zápas nakonec zremizovali, takže to je pro nás hodně pozitivní. Abych se pravdu přiznal, tak jako tu tabulku samozřejmě víme o ní, ale moc ji neřešíme. Třeba osobně to jako moc nesleduju, ale vím, že Kopanina a Třeboradice teďkon ztráceli a jsme jedině rádi, že jsme se na ně dotáhli, a uvidíme, jak to bude pokračovat. My řešíme spíš jiné věci, to kolik nás je, kolik nás trénuje, prostě není to tady úplně jednoduchý. Ale samozřejmě ta situace se vyvinula tak, že ty první týmy ztrácejí, celkem nečekaně ztrácí Kopanina i Třeboradice, takže se to teď hodně srovnalo. Uvidíme, jak dopadne Zbraslav, zase se nahoru tlačí Stříčkovská Bohemka, takže asi od to čelo prostě bude boj. Pořád si myslím, že Kopanina má to mužstvo na to, aby to uhrála. Pořád mají nějaký náskok, takže je to asi dobře pro tu dramatičnost té soutěže, že se to trošku srovnalo, ale pořád my tady v Královicích jako nějaký velký cíle si nedáváme a jdeme do toho zápas od zápasu. Když člověk přijede sem do Královic a podívá se na to hřiště, tak musí sám o sobě mít ohromnou chuť do toho si zahrát fotbal, protože to hřiště se povedlo. Myslím si, že v Praze, v Přeboru, takovýhle hřiště není, možná na Bráníku, co jsem tu sezónu zažil, tam bylo velmi dobrý hřiště. A jinak prostě jsou to hřiště, které jsou hodně využívané. Kolikrát se na tom nedá pořádně ani kombinovat. Velká pochvala všem těm lidem, kteří se tady o to postarali a udělali. Čekali jsme na to hodně dlouho, rok a půl jsme tady nebyli, ale jak říkám, je to tady moc příjemný, ten terén je fantastický a věřím, že každý, kdo sem přijede, tak si to tady užije.